Biolog Richard Steffel ze Středoevropského technologického institutu Masarykovy univerzity vede výzkumnou skupinu strukturní biologie genové regulace. V oceněném projektu se zabýval studiem tzv. Nekódující RNA. Projekt lidského genomu před 15 lety vyjevil, že pouze malá část genomu obsahuje protein kódující geny. A vůbec nikdo nevěděl, co ta zbývající majorita v buňkách dělá. To byla velká výzva pro všechny obory, od chemie až po medicínu. RNA neboli ribonukleová kyselina je jednou z klíčových molekul v našich buňkách. V lidském těle má řadu funkcí. Především zajišťuje přenos genetického kódu, tedy informace uložené v DNA do struktury proteinů. Na rozdíl od DNA, RNA nabývá mnohé složité třídimenzionální struktury, které jsou důležité pro její funkci nebo slouží jako rozpoznávací signál pro proteiny. Vědecká komunita se studiem RNA intenzivně zabývá už téměř půl století. Dříve se předpokládalo, že drtivá část našeho genomu nemá žádnou funkci. Zjištění, že tomu tak není, bylo proto ve vědě převratné. A dneska už víme, že ta majorita v genomu, že to jsou takzvané nekodující RNA, občas se jim přezdívá temná hmota genomu, která je zodpovědná za mnohé buněčné funkce a je taky implikována v mnoha lidských onemocněních. V našem projektu my jsme studovali, jak tato nekodující RNA vzniká. Té temné hmotě genomu to je nadnesený výraz, který je paralelou k temné hmotě ve vesmíru, kterou taky můžeme velmi těžko přímo pozorovat, ale vidíme její efekty nepřímo. Stejně tak v buňkách my jsme nepřímo pozorovali přítomnost jakési temné hmoty, kterou jsme dříve neuměli identifikovat. Až s příchodem nových technologií se nám to podařilo. Ve výzkumu temné hmoty nejde jenom o rozšíření našeho poznání. Nekódující RNA by mohla lidstvu pomoci v pochopení mechanismů vzniku řady nejzávažnějších onemocnění. Výzkum této oblasti je proto velmi žádoucí. V České republice, ale i po celém světě se jim zabývá mnoho vědců i badatelských týmů. V posledních 5 letech nekódující RNA skutečně se staly boomem v biologii. Vznikl nový obor, který se nazývá RNA biologie, právě s prospektem toho, že nekodující RNA představují jakýsi chybějící článek v tom, abychom pochopili, jak mnohé buněčné mechanismy fungují a jak vznikají lidská onemocnění. Část z přístrojového a laboratorního vybavení, se kterým vědci ve Středoevropském technologickém institutu pracují, je v rámci České republiky unikátní. Rozsáhlý je i celkový výčet technologií použitých pro tento výzkum. Především šlo o technologii o sekvencování druhé generace, kterému se v angličtině říká RNA deep sequencing, které odhalily existenci těchto RNA. A taky důležitou roli v tom hrají strukturně biologické techniky jako nukleární magnetická rezonance a rentgenová difrakce a kryoelektronová mikroskopie. Richard Steffel získal na pokračující studium detailních mechanismů vzniku a funkce temné hmoty genomu nejprestižnější evropský grant, který udílí Evropská výzkumná rada. Práci jeho týmu tak na dalších 5 let podpoří příspěvek ve výši 2 miliony eur. Je to nástavba toho projektu. V projektu GACHURu jsme vytvořili předběžná data, ze kterých budeme těžit při rozpracovávání toho ERC projektu. Projekt mi především přinese to, že se budu moct plně soustředit na vědu, že nebudu muset dělat administrátora malých projektů a že se budu moct vrátit do laboratoře. Teď jsme na začátku, je potřeba popsat mnohé mechanismy do detailu, vyjevit jejich strukturní podstatu. A tohle nám samozřejmě v budoucnu poskytne nové strategie v léčení těch onemocnění.